Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. Válečné přípravy jsou v plném proudu. Už zbývá jenom 7 kol. Když počítám ještě tohle, co probíhá. Obchodní delegace, jasně, díky. A jakmile toto bude hotovo, tak v podstatě nám zbývá ještě počkat na to, až nebudeme přáteli se Španělem. Německo jste ambasádu, ty vole, co tohle to je, to je nějaký hippie let's play tohle. Já bych měl stáhnout našeho lučišníka, protože podle mě se děje to. A, výborně. God and man are all one at Mont Saint-Michel. And the business of all is to fight, each in his own way, or to stand guard for each other. Super, postavili jsme div světa. Trvalo to tak dlouho, že už jsem zapomněl, co to dělá. Vypadá to ale krásně. A... co to dělá? Nevím, ale bylo to určitě strašně důležitý. Jo, já jsem chtěl tohle z toho, protože podle mě, on jak přesouvám ty jednotky na hranici, tak on se samozřejmě cítí být ohrožen, nebo cítí nějaký jakože v úzovkách nebezpečí. A proto postavil z ničeho nic toho jezdce tam, což samozřejmě bude pro mě docela problém. Tak, to by byl super meeting house, 6 fate, to je krásný. Ale bohužel my musíme, trader by byl taky skvělý, my musíme stavět jednotky, 5 kol pro katapult, krása. 5 kol pro katapult je super a znamená to, že... jak jsme na tom teda s tím vztahem? Ten vztah se zvyšuje, proč se zvyšuje? Tady nejsou žádné možnosti teďka v té diplomacii, jak aktivně ten vztah zhoršit. My chceme válku. Proč můžu utočit jenom na Gorgo? Kvůli tomu vztahu? Kvůli tomu vztahu, že jo? To je jasný. Že jediná... Možná jakože všichni... kde je Kongo? Jo, všichni s ní máme... blbý vztah. Ten je dokonce denounced, ok. Takže musíme mít blbý vztahy. S Pedrem by mělo jít válčit proti Filipovi, ale až za předpokladu, že jo. Samozřejmě, joint war. Tomiris je Skytia, že jo. Jo. A my máme si Skytiou jenom přátelský vztah, takže tam to nehraje roli. Přátelský je ještě v pohodě, přátelský je přijatelný. To znamená, že musíme klesnout s Filipem na přátelství a potom Brazílie bude schopna vyhlásit válku. Problém je, že Brazílie zase se moc nemusí s Kongem. Jakože vůbec. Ale myslím, že vzhledem k tomu, že jsou jenom přátelé, tak Kongo půjde rádo, vzhledem k tomu, že my jsme v alianci. Takže fakt jenom čekáme na to, až já si zhorším vztahy s tím pitomým Španělem. Sem. My jdeme proti jeho agendě, ale to je jenom šíření. To bychom museli přeorientovat, bychom museli konvertovat jeho město, což se nám nepovede samozřejmě. To je trošku náročnější záležitost a declared friend, ono to vyprší za čas, že jo, no, to bude trvat, ale we send a delegation, different governments, kept diplomatic promise made to them.
bychom se třeba mohli usadit blízko jeho hranic, že jo? Takhle jako třeba tady na poušti. To je luxury, to bychom potřebovali. Takže oni se usadili tady, to je 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, sem. Tady by se šlo usadit, šlo by se tady usadit, tady by se šlo usadit. 1, 2, 3, 4, sem by se šlo usadit. To je jiný snad místečko tady, kam by se šlo usadit. To bylo hrozný město. To bylo hrozný město. Dobře. My to nakoupíme pak všechno najednou v několika kolech. A upgradeujeme. Ještě na ty upgrady nesmí zapomínat. Pro settlery, jo. Being a mercenary, though, hey, we do. No, tady a yield gain from pillaging ani ne a 50 discount na upgrady. To je to, co jsem chtěl. Otázka je, jestli... to dát už teďka. A nebo... jestli stihnu... bych stihl další. Stihneme další, 4 kola. Budeme pak moc změnit. Tak to jo. Tak v tom případě nic měnit nebudeme. Necháme to zatím takhle, na tu produkci. A jo. Co jsme vyprodukovali? Jo, šermíře. Okay. Hagia Sophia by byla super. Fate 4 krása teda. A trader za 6 by byl fajn teďka. Ale budeme se držet Swordsman. Tak. Envoy 2 jeden envoy? Jo, jeden, to byl z té technologie. Co ty dáváš? Gold? 4 gold? 4 gold. Máme 4 gold, sem to dáme až pak zároveň. To je, jestli tam dáme jedno, tak to mě to s tím nic neudělá. Potřebuji 2 tam dát. 2 bodíky a 2 bodíky budu mít až klasicky. Takže teďka jedno dáme sem, což mi dá 4 gold okamžitě. Výborně. Je paráda. A kdo se může hýbat? Ty se můžeš hýbat. Ty tady zůstaň, ty šíř víru. Doufám, že ho tím budeme pěkně štvát. Mohli bychom. Tak. Ty to tady oběť, uvidíme, co najdeme. Pravděpodobně asi nic zajímavého. A my asi urychlíme kola, protože mě to upřímně moc nebaví. Takže dáme quick movement enabled. OK. A to je všechno. Confirm. Tak. To by mělo být výrazně rychlejší. To by mělo urychlit všechno. Německo odsoudilo Brazílii. To mě nevadí, výborně. Škoda, že to nejde ještě jakoby rozdělit na pohyb vlastních a pohyb jednotek nepřítel. Hele, naverboval inkvizitora, což je sice hezký od něho, ale to je můj poslední bodík, takže paráda. jak to zhoršuje nebo zlepšuje vztahy? Asi nijak, co? Máme za ty vztahy ještě lepší. No prtínka. Já potřebuji zhoršit ty vztahy. Nemůžu zrušit přátelství. Tady to prostě nejde. Jo? Tady mi chybí tohle. My můžeme jenom make deal. Oh,
Hele, můžeme ho naštvat? Můžeme ho naštvat tím... A, to nejde. Já si myslím, že se ho můžeme naštvat jakoby nabídkama, se kterýma on nebude souhlasit. Jo? Že by jako, to je pod naší úroveň, co si to dovolujete? A tím by si stěžoval ten vztah s ním. A evidentně to takhle nefunguje, tak nic. A OK, nelíbí se mu, že máme nízkou kulturu. Výborně. To nám snížilo vztahy. Dělej. To máme furt větší, anebo furt stejný. Větší, protože tohle bylo na 500, teď už je to na 400. Kdo jsou, počkej, kdo jsou jeho nepřátelé? Kde to je, sakra, tady to je. Nepřátel Pedro, OK, a Gorgo, ale s tím se jinak nikoho nezná. Šupáku, proč nikoho neznáš? Sakra, Viktorku. Co kdybychom se s Viktorkou? Viktorko, jo, my jsme přátelé stejně už, co? Shit. Budeme dodávat Viktorce železo. Nemůžu. Jsem se všema kámoš, kromě tohle, a on je stejně nezná. Zná jenom Gorgo a ta nebude chtít a delegací posílat nebudu. Budeme posílat delegaci týhle. Ale ten je s Brazilcema. Už jsem delegaci. Jo. Budeme udržovat s ní vztahy. Jasně. Protože se vždycky jak přiblíží. Armory bohužel nemáme boostnutý nebo postavený a neboostli jsme tohle, protože a poněvadž jsme se zasekli trošku. Ale tohle musíme. Industrializace. Super. Hejbeme se. Tak. Zde amenities minus 1, to je na prd. To chápu. Workshop by byl hezký, ale to asi nepůjde. A nízká produkce v tomhle. Univerzitu 21 kol. Workshopy přidá dva produkci, to je slušný, ale 16 kol. Peníze máme dost, víry máme taky dost, potřebujeme... Bude se nám hodit ještě Spearman na něco, asi ne, co? Crossbowman. Máme dva crossbowmany. Máme ještě jezdce, tady dáme ještě jednoho. A zde tedy budeme stavět... Jo. Barcelona jenom čtvrtá úroveň, to je super. Tam jsou dvě železa. Ty král, tam jsou dvě železa, OK. 231 kol, to bychom mohli stihnout dokonce. Máme 206 kol. Ty vole. Tak co tady postavíme? Počkej. Ne. Jsem nechtěl ani. Spíš postavím workshop. Tak. Dobře. Jo, tohle by bylo super, jenže my nemáme nitr, takže mi to k ničemu. Že? Teď jsem tak přemýšlel, že bych upgradeoval ty rytíře na mušketýry, ale my nemáme nejter, nikdo nemá nejter, takže máme smolíka. V tomhle ohledu všichni tak nějak... O, je, Španěl tady stahuje nějaký věci, katapult tady stahuje, co to je? Delegation is an allied friend of Congress built sewers, Brazílie, jasně, dobře. Tak... Jo, tam nemůžou být tyhle ty dvě jednotky najednou, no to nevadí, necháme tam jezdce, tebe necháme tady, tady se už pěkně zbrojíme, potřebujeme tady katapult tam dojede odsaď asi a koupíme tady druhej, dobře. Tebe pošleme tam a
A nebo ne, tady koupíme ještě jednoho, tebe necháme tady, protože si myslím, že tady budeme potřebovat někoho za 5 kol, co to dostaví, potom budeme moct postavit hradby. Jo, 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 tady tebe budeme potřebovat upgradeovat, katapult máme zde. Ty se pak přesuneš semhle, ty se pak přesuneš semhle, to bys mohl dostřelit odsaď, ne, že jo. Já myslím, že jo, takže takhle. A šermíře přesuneme sem. A to by mělo stačit. Tady nemá žádné jednotky, jenom katapult. Dobře, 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 dobře. Tak. Jo, těm se líbí, že máme hodně peněz. Jo, Kongo je na vědu. Kongo je ujetý na vědu. Kde? Jo, tady. Aha, OK. Tak tam běž. Kongo je ujetý na vědu. Hele, trade route nemá co dělat, tak to dáme zopakovat. Tady máme teda katapult postavený. A chtělo by to hradby? To možná chtělo hradby, co? Tři kola. Můžeme i swordsmana tady. Jak to, že počkej, jak to, že tady můžu swordsmana, když tady nemám železo a tady nemůžu swordsmana? Your civilization needs to iron, so this, if this city has encampment. Encampment! Ok, dobře, mlčím. Ty hradby by se hodily. Ta pult je za 5 kol. Jeden katapult koupíme. Hradby postavíme. Zopakuj to, to byla dobrá trasa. Tak, ty čekej. Ty se přesuneš. Ty se přesuneš semhle. A to je všechno. 2 kola, 4 kola, 3 kola, 5 kol. To necháme tady, tady to koupíme, dobře. Teď fakt musíme čekat, až... Auč. Mi točí na skauta Parchant. Říkají, že ho zabijou. Nechta bejt mýho skauta, šmejdi. Tak. A co já jsem udělal? Tohle dáme. Určitě, tyjo, my jsme hodně daleko tady v tomhle s tom. Declare Holy War, Declare Liberation War, Declare... O, to by se mohlo hodit, ale to by se možná mohlo hodit. Jaké je tam boost? Have an Alliance, to máme boostnutý už, tak to jo. Send an Envoy, máme jeden Envoy, jak to, že máme zase, jo, to je zase z toho, to je zase z výzkumu, jeden Envoy. Tak to necháme tady v tomhle s tom, tak. A to je všechno? To je všechno. Co tohle z toho? 46 kol, to je blbý. To je blbý! Tam boostuje jak divej. To tam boostuje totiž jak divej. Španěl jeden pitomej. Ty pindo, ty mě štveš. OK, tak jsme přišli o skauta. Kam jsme to šli? Do... Sem to bude lepší. Tak. Jo, dobře. To máme tady. Co jsem tady říkal, že ještě postavíme? Hradby bychom tady jednak mohli postavit, co? Taky. 5. Co můžeme postavit jinýho? Katapult jeden bude stačit, katapult jeden mají tady. Možná nějakého toho jezdce by to chtělo, takže takhle. Tebe zatím necháme tady.
S Německem jsme už jenom kámoši. Počkej, vyzkoušíme to. Počkej, tebe si dáme takhle. Přesuneme semhle. Produkce. Swordsman. Tak, next turn. OK. Španělsko odsoudilo Brazílii, dobře. Postavil Mbanza v Mbanza. To je opravdu Mbanza. Hrad by dokončený, workshop bychom mohli postavit, ale my se asi budeme soustředit na další katapult. Teďka. Tak. Skauta by to chtělo taky. Na tu vesničku tam. Ale to necháme bejt. Dobře, jak jsme na tom se vztahem? Jap. Vztahy se lepší. Víceméně takhle. Lepší se tohle se jakoby zlepšilo, nebo pro nás teďka tý situace jako zhoršilo, že se to jakoby zlepšuje. Dobře, to bylo -5, -2, -2. Ale ten vztah zůstává furt stejný, protože i přesto, že tohle se jakoby zlepšilo, tak jsme se zhoršili v tom smyslu, že oni nemají rádi lidi, kteří mají nízkou kulturu. Já mu v podstatě nemám jak vyhlásit válku. Můžeme poslat, to by byl test, jo, jestli můžeme poslat jednotky na jeho území. Jestli můžeme poslat jednotky na jeho území a tím pádem jakoby rozpoutat diplomatický incident. Kongo varoval Tomiris, ok, dobře. Ty značky tam mě štvou, koukám, že Zerismus lehce zaostává tady. My jsme věděli, že to bude náročný, a je to náročný hodně. Kde co jsme dostavili? Tady jsme dostavili tohle, 65 kol workshop, to bude drahý, ty bláho. 308 kol, to bychom nestihli do konce hry. A tady je tak hrozná, příšerná. Počkej. What the fuck? Co se stalo? Když je tohle tmavý. Já jsem myslel, jo, dobrý. Já jsem myslel, že jako to připadlo tomu městu. Ne, nepřipadlo. Dobře. No my tam budeme muset vybudovat workshop, ale to je 65 kol, to je na hlavu. My třeba jen zdi vybudovat. Počkej, tak 16 kol nebo 65 kol nebo... To nebylo aktualizovaný, what the fuck? To nepočítalo ten distrikt ještě. Dobře, tady jsme víceméně připraveni. Takže... Vojensky jsme připraveni. Bohužel nejsme připraveni v rámci diplomacie. Můžeme odenáctnout. Počkej, jde to. Ono to jde. Brazílie. Ty budeš spokojená určitě. Že? Brazílie.
Joint war, Filip, yep, ale Viktorka. Declare friendship, jasně, se všema uzavřeme přátelství, i tady s Němčourem, jasně, tak, a jedinej, koho necháme, vynecháme, je Filip, ano, tak. A prosím pěkně, my teďka přesuneme všechny naše jednotky. A takhle. Takhle. Hezky to tam rozšiř. Parchanti španělský si myslej o sobě. Tak. Scouta dáme. Tak, Postavíme. Nemůžeme stavit, protože máme všechno obsazený teďka. Musíme se někam pohnout. Pohneme se sem. To by mělo být. Dobrý, jasně, super. Tak, ty jsi drahý, kamaráde, tebe ne. Koho. Tak, dobře, to je jedna věc. To je druhá věc. To je třetí věc. To bude stačit tady. Tady to bude stačit asi. Tak. To bude stačit. My počkáme jedno kolo. A až budeme mít zase pohyb. Dobře. A akorát na závěr epizody vyhlásíme válku. Kongo, přestaňte se hádat s Brazílií. Sem. Tak, ty, kam ty? Ty sem. Tak. Vyčekej. Ježišmarja, přestaň mě přehazovat takhle z mapy na mapu, to je hrozný. To nikdy nechápu, proč to není dělaný podle toho v rámci jakoby toho zhluku jednotek na jedné části mapy. Proč to prostě přeskakuje? Hup sem, hup tam. Zbytečný. Ještě jedno kolo počkáme. Myslíte, že to bude stačit? Tohle množství jednotek? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že jsme v háji. Ale máme spojence, no. Spojenci jsou naše jediná šance. Tak, kam to jede? Do Tejaju. Tejaju, sem to jede. OK, můžeme to poslat třeba do Texapla? Tlakopánu. 1-3. Texcoco. 3-2. Musím to poslat zase sem. Asi, jo, dáme repeat. Tady zvolíme produkci, na co? Asi Ancient Walls, ale postavíme. Ty jeď. Ty to oběď. Ty čekej. Production. Pro jistotu dáme ještě jeden katapult, kdyby náhodou o něj přišli. A
dáme denounce. My bychom měli velký tým, bychom měli jakoby že bychom byli válečný štváč, tak by nám to dávalo nějaký negativní bonusy. Takže ho odsoudíme. Tím pádem se nám zhorší vztah. Jo, casus belli bohužel nemůžeme. Musíme počkat ještě chvíli. A jo, Aši vás budu muset všechny opevnit. Možná jsme nerozostavili jednotky úplně. Tady by to bude chtít nějaký jednotky ještě, protože tady to nemáme úplně chráněný. Tam to bude chtít postavit. Bude to chtít postavit kušníky nějaký určitě. Takže jo, tady máme tohle teďka, tak to je v pohodě, ale tady postavíme. Jednak tady budeme někoho trénovat, určitě třeba swordsmeny, ale jednak. No počkej kamaráde, teď běž dozadu takhle, protože on by na tebe dostřelil. Jednak tady koupíme. Kolik máme peněz? 913, kušníky 720, to je drahý, kušníky 300 víry, to je lepší. Tak, kušník, to je krása. Produkce v hlavním městě. Máme rytíře. Ty se vyloď. Dva katapulty. Jasně. S tebou taky můžeme obět hezky. Oh, Nighter! Potřebujeme tenhle ostrov. Barcelona bude naše! Make a demand. Barcelona. Tím akorát zhoršíme ten vztah. Tak. Teď ale ještě potřebuju. Víte co, ono to bude lepší až v momentě za dvě kola, když vynalezneme to lepší vyhlašování války. To bude úplně ideální. Já si na to ještě počkám teda. Ty dvě kola, sice už bychom měli ukončit epizodu. To rozestavení jednotek jsme udělali trošku dřív, bohužel, proto on stihne. Haha! Nikdo nečeká vyhlášení války od Aztéků. ¿Nos estáis declarando la guerra? ¿Acaso ignoráis el poderío de la armada invencible? Plomo y plata. Kdo se koukal na Narcos, tak to víš. A ty mě odsuzuješ, jo, samozřejmě. Nebo se ti to nelíbí? Komu se to ještě nelíbí? Komu se to nelíbí? Ať mi víte, co políbí. Tak. Kongo, můj věrný spojenče. Nesklam mě v tuto důležitou hodinu. Ty šmejde. Počkej, že jsem to udělal blbě. Nemůžu to já to musím udělat dřív asi, ne? Než, já jsem to nikdy nedělal tohle, takže fakt nevím, jak se to dělá. Já to musím pravděpodobně jakoby vyhlásit dřív. Já měl za to, že já vyhlásím válku a pak ho přizvu k válce. A tohle je evidentně jako vyhlášení války dohromady. Proč to musí fungovat takhle a ne tak jako logicky? No kamaráde, tebe jsem tam vysadil teďka trošku nešikovně. Hradby za 11 kol budou trošku problém. Uvidíme co. První výstřely. A první padlé jednotky. Ne, ještě ne, on přežil. Ty šmejde. Tak jo. Tady na to musíme bacha, aby na nás nedostřelil. Tady je Anglie, to mi štve trošku krapet.
Co je tohle z toho? Conquistador. Má nějaký special jednotky samý. To se mi nechce líbit. A... Jestče. Bychom to mohli celý oběd. Zatím ne. Zatím necháme. Ty se pohybuješ. Tady to necháme. Tady je to taky dobrý zatím. Bychom se potřebovali pohnout, ale ta Barcelona mě vystřelí teďka. To bude blbé. A tak co se... Nevystřelí, on nemá hradby. Tak to je dobré v tom případě. Dobře. Bude trošku delší epizoda tohle. Kde vzal mušketýry? Jo, to je ten Conquistador, sakra. A jak to, že on dostřelí? Ha, on dostřelí. Kongo vyhlásil válku Řecku. Uhni. Španělsko vyhlásil válku Řecku. A ještě něco. Tak, myslím, že jsme to tady docela dobře rozproudili. Problém jsou tyhle... Ty krávo, ten Conquistadori, ty mi daj. To necháme na příště. Tyhle překvapivý jednotky. Můžeme ještě pohnout, že? Můžeme pak útočit. Tyhle překvapivý jednotky jako Conquistadori, se kterými jsem úplně nepočítal. Mělo by nám pomoct, Amsterdam by nám měl pomoct snad. Myslím, že jasně ve válce se Španělskem, tak aspoň tohle z toho. Decision can pay 30 control over... na 30 kol za 360 můžeme převzít kontrolu nad jeho armádou. To je taky možnost, jak to udělat. A nebo ho necháme, ať si hraje. Asi ho necháme, ať si hraje. Bohužel mě teda jaksi zklamalo tohle. Já jsem teda myslel, že to funguje jinak. Já jsem myslel, že to funguje jinak a ono to funguje úplně jinak. Já měl za to, že musím prve vyhlásit já válku a pak to spolu uděláme tohle sto a evidentně tohle sto se dělá jako první, než vyhlásíte válku. OK, chyba se člověk učí, nevadí, co je tohle sto? Establish a permanent embassy with this recipient will be a bit friendly, you will gain the level access of... OK, dobře, jasně, dobrý. Hele, ježišmarja, už je čo, jdeme pryč, ukončíme to. Bude to zajímavý, aspoň se to trošku rozhoupalo tady a bude to aspoň stát za to. Takže já vám pro tentokrát moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!